Dětská hra není nic jiného než tvorba, že? Pomyslela si Alenka. To je vlastně tvůrčí hra, to je hra doopravdy. Tam se rodí někde imaginace taky, že? Protože něco je něco jiného pro to dítě. Ta animace je od slova animozmus, ne? To je oživování neživý hmoty, to je princip magie, že? Sny jsou produkty našeho nevědomí. Já obsazuju herce podle pusy a podle očí. Oči, jak se říká, je okno do duše člověka a pusa ta vyjadřuje agresivitu toho člověka. Byl jednou jeden muž a žena. Měla svůj program a jela po svém prkně. Já jsem ji nijak nerežíroval v tom, ona se nedala režírovat. Anima je ženská část mužské psychiky. Je to vlastně vaše duše. Jak funguje taktilní báseň? Jako normální báseň, jenom že ji nečtete očima, ale rukama. Jako kdyby to byly slova. Je dobrý, aby si slyšel i další názory. To můžu, ale nemá to pro mě žádný smysl. Protože ano, protože delta všichni kašle, diváci pro tebe neexistují. Když se o někom řekne, že je infantil, to je jako pejorativní označení. Když to já to nesu z hrdostí. Zabědoval bílý králík. Já nevěřím na vývoj umělce a nevěřím ani na vývoj umění a vůbec nevěřím na vývoj vůbec.